Dneska budeme vyšetřovat záhadu, můžeme jít na to. Ztratil zhruba před pár minutami. Je to všechny osobní záležitost a jsme to velmi vážně smutní, že nám už nerozdáží popcorn. Svědek, jak mluví s Poldou. Já jsem Milan Kašpárek a budem tady vyslychat tuhle Emu. Ano, jdeme na to, ztracený být je určitě někde daleko a nevíme, kde je. Celý intro, jo. Nepovědce to, nevíte, kam se ztratil Pítek? Řekli, že Pítek je někde daleko, ale nevíme, kde, takže smůla. Najali zkušební asistenty, který zkusí najít Pítek, jo. Ukážeme. Hele, proč tě točíte tak blízko? Víte, já vůbec nic nevím, já jsem asi nějaká blba, nebo já jsem tak vyhledat, já ho prostě mám. Už jsme to střelili, protože tam kecala asi dvě další minuty, takže tak, jdeme dál. To vlajku a nebojím se i použít a to je svoboda, jo, a najdu Pítek, já jsem borec. A dostanu za to velikou sumu 10 tisíc, já už to vidím, prostě 10 tisíc tam těch bude. Ty jste kecala dalších 10 minut o tom, že bude dobrá a že vlajka je svoboda a tak. Teď dál půjde tady ta. Dobrý den. Já miluji být, toho je skvělý třeba, jo? Tři, tři. Nebo počkat, jako ona jak bude kecat, tak ti tam budou někde dolů, jo? Za ní tam. Řekni, dobrý den, Pítek je skvělý a já ho miluji, jo? Dostává je šíleně zamilovaná do Píteho, takže uvidíme, co se z toho dá dělat. Chce použít svůj meč, co už tady nemám, ale to je úplně jedno. A Píteho najdu a dostanu tu velikou sumu, jasně, sumu dostanu, sumu! Jo, a jsem ještě zápasník, ať víte, jo. Takže babi, jsem single, jo, ať víte. To je Píteho. Že armáda a spoustu další ženy. Máme tady dva vyšetřovatele. Pili, jo! Vyšetřovat. A my Pítek najdem z naší parto. Bílá vlajka je svoboda. Suma je suma. Single chlapi, ženy teda. Najdeme Pítek, prosím tě, najděte Pítek, já ho tak mám ráda, prosím. Ale má Pítek, jsem originální, jsem vyšetřovatelka, jsem božská. Tým jde vyšetřovat, jdeme na to. Jsi best holka. Ženy, už nejsem single, už mám tady tuhle originální best ženu, jo. Vyšetřovat. Odstavit, jsou tady zavřený v kleci a hlídají mě těhosti z růdky. My Píteho dostaneme, který je pro naší pokorbu oblíbený. Mé, že náš silnej tým najednou zklamal. Říkáme si proč. Já jsem zklamal, protože tady s mojí best ženou. Čat! Ježiš, pardon, ale vlastně nejsem upravená. S mojí best ženou už prostě máme svatbu a chceme mít děti, takže dneska to bohužel prostě nepůjde, no. Takže papa, Píty, budu tě pozdravovat, jo. A možná budeš strejda. Čau. Moje ženou, kde jsi? Jsi její vlasy. Přitě si myslím, že to není moje. Mejdlo. Hej, vrať mi mé vlasy! Děj! Vrátěj! Ženo! Děj mi mé vlasy! Takhle to dopadlo, Pítek už nebudeš ani strejda, protože jsem se rozvedl a dítě nebude. A rozhodli jsme se, když bude dítě, tak ho budeme mít ve střídavé péči. My jdeme vyšetřovat. A je veliký zbavělec, že jo? Jo, tak jdeme na to, jo! Pítek! Pítek, kde jsi, Pítek? Pítek! Pítek, já tě najdu. Asi. Jo, já taky. Jo, najdi ho. Babi, jdou na nás. Nej, dřív zautočím, že jo, prasáku? Díku. Jo. Že jsem slyšela, jak někdo nadával na sebe, že je prasák a čuník. Co to je? Já jsem čuník. A tam budete spít, dneska, a tam skažněte. Ty jsi tady. Aha, my jsme tě hledali. A víš co? Skejsteme tady všichni. Tam se ale Píty a holky. Bohužel tam skejsli a... A to má dopadlo hezky. A to nedopadlo hezky, bohužel, že jo. Pokud se vám tohle video líbilo, takový menší příběh. Takže dejte like, odběr, komentář, všechno, co potřebujeme my. Takže čau!